U Red Faceu si myslím, že jste toho za stolik neviděli a že vás dokážu i obohatit. Sledujte, vážení, jo. Za první inside info, který není zase takový inside info a můžete si potom přečíst kdekoliv, tak tenhle ten moderátor, který se jmenuje Nejsem si jistý, je to zvláštní jméno, ale bohužel prostě ho takhle lidi pojmenovali rodiče jeho. Tenhle ten moderátor je jakoby fighterský komunitě relativně známý. No takže tenhle ten frér na vážení zápasníků se ptá v momentě, kdy tam nastupuje tenhle ten frér se navážit a čekovat, jestli má správnou váhu na zápas. Tak říká, prosím tě, nevíš, v jaký kategorii, v jaký váze jako jdou tyhle dva frajeři, jestli jste to neslyšeli. A člověk, který ho se ptá, tak to je rozhodčí, který tam má dohlížet na to, aby ta váha byla správná, prostě aby to vážení proběhlo dobře. Ten by měl nejvíc info. Oba dva jsou totálně mimo jako svojí vodu. Nevědí vůbec, co se děje. Tak to vymysli, tak to typně. Typně to. Tak to vymysli, tak to typně. Sajt Suraganov. 83,2. Ale jako zase na druhou stranu, typ velice kvalitní, takže podle mě pokud chcete mít nějaký sázkový servis tady, pane rozhodčí, tak 100% já jsem váš první zákazník. Tak to je první věc. Druhá je tohleto. Návštěvnost. Když jsme se koukali na ticket portálu na prodané lístky, tak tohleto je těsně před začátkem, myslím, fotka. Fanoušci organizace Red Face spíš vyznávají západní model fandění a dorazí až na hlavní kartu. A měli rozhovor včera s Leo Brichtou, tak on tam byl na Red Faceu a ukazoval nám, jak to tam vypadalo jako během těch hlavních zápasů. Nebylo to tak rozdílný. Potom přišla jedna z největších kontroverzí celého toho a to, že Max Green, tenhle ten fighter, který ho asi znáte taky všichni z Clash of the Stars, tak měl mít zápas v této kleci s Kolesem a oni ho scháněli hodinu ještě před tím zápasem, byl někde na šipkách nebo něco takového a našli ho tam s Tomášem Lesym. Tomáš Lesy ho údajně překecal, aby tam nešel a podplatil ho, aby prostě se na to vykašlal, což je nádherný. Konkurenční boj úplně... Má trošku jako mafiánský praktiky teda, ale jako není to špatný, líbí se mi to. Máš podepsanou smlouvu a máš zápas za půl hodiny. Vem si věci. Vím to. Vem si jedeme. Věci. Tady máš kartu zápasníka a jedeme. Bohužel. No, nebudeš platit pokut? Ono to bylo spíš o těch fackách Godla versus Novotný. Godla versus Novotný proti sobě vůbec nenastoupili, vej tam. Já vím, že tam nebyly facky, ale takže to jako nedokázali přetvořit v něco. Protože ono ve finále jako, jestli máš jít boxerský zápas versus to, že si máš jít dávat jako splný facky do ksichtu, tak to bych radši šel boxerský zápas, ty vole. Nebudu lhát. Chceš insolvenci? Já to fej nechci. Jako stojí se za svým. Jakože tenhle ten celý rozhovor mezi nima je zajímavý z hlediska toho, že oni k němu přistupují jako... nebo mluví s ním prostě jak s dítětem a vyhrožují mu na docela slušný úrovni. A tyhle Max si stojí za svým. Max je normálně jako neoblomnej. Nepamatuju si, že bych řešil větší problém. Protože si nepamatuju nic od té doby, co jsem se praštil do hlavy, když jsem spadnul ze schodů. Měli jsme jet na Ondrovu chatu sledovat největší zápas v historii Fanfarpálu. Normálně bychom tam asi vzali televizi, ale tam není místo. Tam je všude porcelán od babičky. Muzeum porcelánu. Pitomej porcelán. Jasně, šlo by to sledovat na mobilu, šlo by to sledovat i na hodinkách, ale jako máte doma mikroskop? Máš doma mikroskop? Dokonalý řešení všech mých problémů bylo vlastně celou dobu na očích. Změnit si jméno a přestěhovat se do některých ze zemí, které nevydávají hledaný osoby Česku. Pak jsem se kouknul na czc.cz. Koupit projektor Epson byl Martinův nejlepší nápad. Od té doby, co jsem ho schodil ze schodů. Ten zážitek byl fakt neskutečný. Já jsem se opravdu cítil jako v kině. Jo, na místě fakt byli všichni nadšený. Říkali, že takovýhle obraz ještě v životě neviděli. Akorát já jsem potom zjistil, že ten reálný pobyt byl o týden dřív, takže jsem ten víkend strávil s úplně cizíma lidma. Protože jsem v tom kině byl, on Martin totiž nikdy nedorazil. Díky czc.cz. To jsme měli včera. Se nedělá, to je potřebný dluj.
pravdu. Chceš mít dluhy? Chceš mít dluhy? Junior, čím se to dá zaplatit? Nedá. Nedá se to zaplatit. Ty pokuty, co tam máte, dluhy se nedají zaplatit. To, tenhle ten týpek dělá finančního poradce asi datla prostě, že dluhy nejdou zaplatit. Dluhy není možný zaplatit přece. Čekají tam všichni na tebe, celá hala. Datel mu řekl, že nemusí platit. Já nechci do respektu, opravdu. No, tak proč to nezrušil dřív? Já prostě do toho nechci. Protože jsem neměl v zádech Tomáše Lessyho. Takovou důvodu. A víc peněz. A proč neřekl, to neřek, mohl to zrušit a mohl tam být nějaký náhradní místo tebe. Jako není to profesionální chování od Maxe Greena, no. Prostě je vidět, že nějaký respekt k zaměstnavateli neexistuje. Jo. Já to nemůžu dát někomu vidět. Já jsem tady majitel, já to nechci, aby se natáčelo, to nic. Je vedle něj a ne v zádech. To je pro mě, to je moje snad. To nevadí, ale to je můj objekt. Jasně, tak já počkám tady. Celý areál. To je z bezpečnostních důvodů. Já se omlouvám. Já to nebudu nikam dávat. Je to z bezpečnostních důvodů. Já to nebudu nikam dávat. Teď on je svéprávný. Protože ty mluvíš na něj, že nemusíš nikomu volat. A bavím se s tím já. Protože chci. Nechceš? Ani tam jít nechceš? Ani tam jít nechceš? Nikdo tě do ničeho nechceš. A proč nesi zavolat? To je takový problém zavolat? To je bezpečný? Já mi nevolám potom. Myslíš si, že to je takový problém? Ale myslíš si, že tě Lessy zachrání z těch pokut? Já myslím, že to za tebe nezaplatí. Ador, já mu žádný pokuty nedávám. Žádné pokuty mu nehrozí. Nehrozí. Ty smlouvy, které má, když... jsou absolutně neplatné. Ty podmínky, které tam jsou protiprávní. Jak může někomu, kdo má odměnu 30 tisíc, napsat pokutu 500 tisíc? Cože? Slyšel jsi to? To si děláš prdel. Někomu, kdo má odměnu 30 tisíc, napsat pokutu 500 tisíc. Ale to je démon, tam je napsaný až 500 tisíc. No a potom to jako posunuje. Jo, jasně, to je jako když máte v krámě sleva až 70%, ale všechny ty dobrý věci mají slevu 5%, že jo, takže tak já to chápu. Tak jste kamarádi? Ne, podle toho asi co vydělá, ne? To je snad jasný, ne? Že když je tam odměnu 30, že nezaplatí 500 tisíc. A kolik? Jak se rozhodneme? To je součet nějakých prostě věcí dohromady, ale to je jedno. Já ho nechci pokutovat, ten organizátor ho bude pokutovat. Ty mají právníky. Jsou prostě bohatý lidi. A to je všechno, co po tobě chci. Nic víc po tobě nechci. Zavolej a řekni, že tam nepřijdeš. Že jsme tady a že prostě odmítáš tam přijít. Smlouva a lahom kredit. No, udělí aspoň tohle. Ale víš, Red Face Konto Current SRO. Bylo férový to říct předem, aby jsme tam celá hala na tebe nečekali, jo. Tady v Kleši by si to nikdy nedovolil a tady s náma hraješ prostě nějaký habaďury. Hlavně, že Žralok tam čeká, že jo, na tebe taky. Údajně. Kdo tady jde? Ale jenom ti oznámí ten informaci to, že do zápasu nenastoupím. Já to vím, pohodě. Ahoj. Ahoj. Jo, to je to vyšší. Já to neviděl, ty matkámo, tak dramaturgie toho, že to končí tím, prostě, že týpek někomu zavolá a on mu říká, jo, já to vím, v pohodě, dobrý, ahoj. A ty týpci potom, ok, tak je to vyřešený, ale předtím budeš platit pokutu 500 tisíc. Ty vole, a to tím, jak si říkám, že tohle to bude mít ještě dohru, vole. To bude mít dohru pro tebe i pro Clash. A věřit, vole, Lessymu i Jirovi, že tohle je teprve začátek. To je začátek konce, ty vole. To jim vyřiť. A teď se seber a běž, vole. Běž, ať už nevidím. Bazi! Čau. Vole, vy všichni, co jste sem přišli, vole, protože hledáte jedno video. Many, many minutes later. Já vůbec nevím, o čem mluví. Já vůbec nevím, co se tam děje v tom videu. A jsem nedával pozor. Kolesův nástup. Kolesu teda nakonec nastoupil. Tohle se bude asi copyrightovaný, takže já tam dám Czech Lauchstein. Ganjam with gas, black yet and best. Ma karta je SO, tak kdyby mi ty peso. Zjistím jedinu ze sta, jenom mě jdu na sto. My dva stejný těsto, yeah. Halo, v mojí krvi tyče jenom kytara a bass. Kokain, vodka, purple haze, hodnej PS, ale koušu, když tyč. Pokračuji. Já vím, že ti to ještě chtěli, ne? Že o tebe byl zájem. Takhle bylo s Diagonovým. A?
za 25 tisíc to nebudu dělat, takže ty Dragonov má 120. No a teďka jestli on dostal 25 tisíc za tu polštářovou bitvu, což mi přijde jako adekvátní, a nebo dostal, nebo měl nabídku 25 tisíc za fight s Dragunovem. Za fight s Dragunovem bych jako za 25 tisíc do toho 100% nešel. Polštářovou bitvu za 25 tisíc, to je asi jako, to je asi v pohodě, ne? Tyhle, málo informací, máme málo informací prostě. Chci vědět víc. Koleso, free scoot zápas, to je docela dobrý. Ne, tohle je reálný zápas, tohle se nerozsvičujou, tohle je reálný zápas. Nevím, jestli to i koleso takhle baví. Musím říct, že podpora od vás je skvělá. Začíná se přiostřovat. Tak Matouš Raimondovu mu skvěle pomohu. Jako tady vidíte, že v tom, že v matchmakingu je prostě to kouzlo jako bojových sportů, no. Že prostě potřebujete dva zajímavý zápasníky proti sobě a pokud nastoupí jako úplně jiná váhovka jako free scoot nebo jiný skill a samozřejmě nechce mu dát ránu, tak to není zajímavý, ale koleso versus krill pillow fight byl koukatelný. Nerad to přiznávám, ale bylo to koukatelný. Jako byla... Bylo to docela dobrý, byla to zábava. Tohle moc jako zábavný není. Jakože... Normálně tohle je famózní propadák, jakože to je všechno prostě, co mohl být Clash of the Stars. Z hlediska toho, kudy se vydat tak, aby to bylo furt jako neprofesionální, aby to bylo nějaký sokolovně, aby to byl fakt jenom jako čistý bizár, který teďka už začíná být trošku jako profesionálnější a začíná v tom být jako čím dál tím víc peněz a čím dál tím víc úspěchů a jako ta produkce nabopnává. Tak tohle to nahradil Red Face a já děkuju bohu za to, že tohle to existuje. Je to krásný. Nahradilo to prostě místo. Všechno, co Clash of the Stars mohlo být a není. Nic ty vole, já to končím. Díky moc všem, co jste a všem to, všem, co tady zůstali. Dobrý, tak jo, mějte se ty vole.